Ahoj, já jsem Tomáš a moc krát děkuju, že se koukáte na Roadblog. Dnes tu mám Škodu a je to Škoda Elroq. Jsou to první jízdy, takže jen takové mé první dojmy z tohohle auta, protože tady s ním moc nenajedu a rozhodně nebudu ukazovat třeba, jak svítí světla, ačkoliv ta by měla být zase o něco lepší, Matrix LED. Teď jde spíše o takovéto první svezení. Elroq se dá číst také jako elektrický karok, pokud chcete. Mám výbavu Sportline, která zatím v ceníku není. Ceník český sebou mám, takže vám to řeknu. Vybral jsem si slabší motorizaci s menší baterií, protože to je taková ta, dalo by se říct, cena od, jasně, ne v téhle výbavě. Stříbrná barva. To auto je naživo větší, než jsem čekal. Já ho znal jenom z fotek a myslel jsem, že bude takové malé, příjemné auto do města. Příjemné do města bude možná i tak, nebo určitě, ale není to úplně žádný drobek. Takhle otevřu kufr, tady se můžete podívat na tohle řešení umístění kabelu, protože proč nevyužít místo pod platem, jasně. Je tady tahle gumová, oboustranná podlaha, že si můžete dát gumovou stranu, anebo tuhle tu stranu. Já tady mám tyhle ty cargo elementy, abych tady měl zachycený batok, takže mi tady nikam nelítá, to je paráda. A tady pod tím je ještě místo. Ještě místo. A pak samozřejmě, jak to znáte, síťka, tažné zařízení je tu dokonce, ale to předpokládám, že mu bude potřeba pomoct, jasně, taková klasika, ale je tu a je to rychlé. Tak zpátky a tam rukou, i když vím, že tam jde vrátit zkušeným kopem. Síťka, praktické, schválně. Škrabka tu není, ale někde by tu být měla, co jsem koukal, ale to asi je opravdu jenom detail. Každopádně nabíjí se tam, kde byste čekali nádrž. Jak to vypadá uvnitř? Je tu zkrátka hodně místa, je to velké auto. Vy jste to možná čekali, že je to velké auto. Mě to trošku překvapilo. Vepředu. Tady se omlouvám, tady je telefon s nějakým kabelem, ale on už tu byl a já se ho bojím odpojit. Radši ho nechávám tak, jak to tu bylo. Můžeme se podívat pod kapotu. Tak a teď nic nejede. Když jsem dělal úvodní záběr, tak tady auta jezdila a rušila a teď nic. Kapota je opravdu těžká a vodní to vypadá takhle. Ta hliníková nebude. Denní svícení nahoře, můžete mít tady diody také, já je tu nemám ve výbavě, a světla Matrix LED, takže Matrixová část je tahle prostřední. Odpor vzduchu je 0,26, kdyby vás to zajímalo. A co bych vám k němu ještě řekl? Dojezd může být až 581 km, můžete mít adaptivní podvozek, je tu head-up display s rozšířenou realitou, to funguje výborně. Jsou tam takové šipky, které vám ukazují, kam máte jet, je to vyloženě 3D, až jsem se jich trošku leknul, ale když si na ně zvyknete, tak je to asi úplně v pohodě. Třízónová klimatizace, praktická věc. Matrixová světla, to jsem vám říkal, jenom ať to máte takhle pohromadě. A co je fajn, někdo to ocení, já třeba to asi bych to asi úplně nevyužil, ale můžete si ručně předehřát baterii. Když dáte, že jedete k nabíječce, baterie se předehřeje sama, ale můžete i ručně zapnout předehřev baterie, když třeba parkujete někde u nabíječky a ráno se rozhodnete, zajedu nabíjet. No, tak to by se ani nestačila zahřát, takhle si ho zapnete ručně a je to. A nabíjení by mělo být z nějakým, myslím, 10 na 80% za 24 minut, ale to nebudu moc tady nějak vyzkoušet, tak možná až v praxi v Čechách. A mimochodem, Škoda Karoq má odpor vzduchu 0,30, tady je 0,26, takže
o něco lepší. A asi se hlavně půjdeme projet, protože to je to důležité, zajímavé a tak vám ukážu, kolik je místa, když si sednu sám za sebe. Tak jo, já dám kameru na hlavu a půjdeme se projet. Kamera je na hlavě, úhel záběru nastavený na ten širší. Osvětlení zavazedelníku, jedno světlo tady, jedno vlevo, jsou LED. A jdu si sednout dozadu sám za sebe. Měřím 184 cm a před koleny mám tolik místa. Zavřu dveře. Pro nohy mám dole místo a nad hlavou mám tolik místa. To auto je velké a sedí se tu dobře, ty sedáky jsou dlouhé. Vyřívané sedačky. Celoketní opěrka je tu, je tu. Průvlak. Vypadá to tak. Možná potřeba z druhé strany. Schválně. Jdu to zjistit. Abych vám tady nesliboval průvlak a on tam nebyl. Ano, jasně, je tady. Takže tady odjistit a máte tam průvlak na lyže třeba. Každopádně tady vzadu paráda. Plno místa, hlavová opěrka jde vysunout vysoko. Mám podepřenou hlavu. Je to super. Tak a já teď skočím dopředu. Hlavně za mnou jede auto, ale myslím, že projede bez problému. Ale kdyby náhodou, tak chci být radši vepředu. Tak. A já radši jedu. Tak, já jsem radši vyrazil, protože za mnou bylo auto, potřebovalo jít doprava a já tam stál ne úplně vhodně. Za celou dobu tam nikdo nejel, takže to vyšlo fajn, že už jsem stejně seděl v autě. Tady to vypadá takhle. Head-up display, opravdu veliký, hezké zobrazení. Dokonce tam nevidím okolo těch písmen takovou tu červenou linku, jako jsem viděl v Superbu, takže super. A ta rozšířená realita vypadá dobře, funguje dobře. Co se týká spotřeby, řeknu vám ji rovnou. 17,6 mám teď za nějakých 54 km, dobře, moc jsem toho nenajel. 17,6 a je tu 15 stupňů. Ano, docela příjemné podmínky pro testování elektromobilu. Pár novinek tu je, asi si nevzpomenu na všechny, ale tohle je jenom takové rychlé první svezení, nebo rychlé, ono moc rychlé nebude, ale prostě první svezení. Ale třeba co tu je, a je to praktické, je tohle. Vypnete upozornění na překročení rychlosti, pokud chcete. Já to můžu nechat zapnuté, abych měl přehled. Pokud chcete. Sem si můžete nastavit třeba právě předehřev té baterie. To si můžete konfigurovat. Dříve jsem byl zvyklý, že třeba Line Assist vypnu tímhle tlačítkem. To už teď neplatí. Teď se tím přepíná režim tempomatu nebo omezovače rychlosti, ale je to, takže je to tady pod tímhle tlačítkem a tady si můžu vypnout. Už to není tak, tady vidíte nabídku, to je jedno, už to není tak intuitivní jako tady, kdy jste to zvládli bez koukání se jinam než před sebe. Koukal jsem se před sebe, viděl jsem, že zmáčknu tohle dolů, nebo zmáčknu tohle jednou a pak dolů, tím jsem vypnul i upozornění na překročení rychlosti. Teď je potřeba kouknout sem. Ale ono to není nějak extra rušivé. I když je pravda, že tady jak jsou úzké silničky, tak to občas tady hlásí, že vyjíždím z pruhu. To auto je až překvapivě příjemné a pohodlné. Nebo mám z něj takový pocit, že je to velké auto, protože ono to je velké auto. Ono je široké jako Enyaq. Prostoru je uvnitř dost. A je takové, ten podvozek je výborný. Já tady nemám adaptivní, alespoň tedy myslím, protože přesnou specifikaci tady napsanou nemám, ale když jsem se koukal na nastavení jízdních režimů, tak není možnost změnit podvozek. Takže předpokládám, že tu adaptivní není. Ale teda je moc příjemný. Ta jízda je úplně taková sametová, pohodová. Pro mě příjemné překvapení. Trošku nechci říct, že jsem čekal, že to bude horší. Ono to tak vlastně vyzní.
ale nečekal jsem, že to bude tak dobré. Co se týká cen, tak Elrock začíná na 799 tisících právě za verzi s tímhle výkonem a s touhle baterií. No a když mluvím o výkonu a baterii, tak jak to tedy je? Výkon je 125 kW a baterie má 55 kWh. Můžete mít ještě silnější a pak máte 210 kW výkon auta a tak já vám to řeknu až za křižovatkou. Takže silnější má 210 kW a baterie má kapacitu 82 kWh. Takový Elrock má označení 85, tenhle má označení 50. V autě je úplně ticho, to je až trochu strašidelné, ale jasně je to příjemné, kdybych si tady pustil nějakou muziku, tak je to super, jenže to nemůžu, protože natáčím. Jak jsou to úzké silničky, tak právě člověk pozná, že to auto není žádný drobek. Neříkám, že je to nějaké obří auto, ale prostorově já bych vůbec víc nepotřeboval. Mně by tohle naprosto stačilo, možná je tu až moc místa. Vepředu je Isofix, to je možná dobré vědět. Když se na to tak podívám, tak mám 75% baterie a 255 km zbývajícího dojezdu. Jel jsem i po dálnici, tady předepsanou rychlostí, tady je 120. A pak takhle po okreskách, ale tady je 70, což je občas trošku složitější udržet, ale je to tak, takže dodržuj. Vjel jsem do města, nevím, jestli jste přede mnou viděli ty šipky na head-up displeji, asi ne, ale jsem ve městě, jinak auto má pohon zadních kol, to jsem neříkal. Je to znát, protože tady silnice docela kloužou. Jsem ve městě, je tu 30, takže jsem zapnul adaptivní tempomat, klasicky páčkou vlevo pod volantem. Tady na head-up displeji dokáže ukázat i takovou šipku, že se drží toho auta před vámi. To je takový detail, ale je to hezké. Že opravdu ten head-up display dokáže s tou rozšířenou realitou pracovat. No a zatím se tady můžete kochat mořem, protože stejně jedu pomalu. Normálně bych řekl, že teď je čas, abych vám ukázal, jak svítí světla, ale to vám neukážu, takže teď je čas na to se kochat. Ale nejsme tu kvůli kochání, já vím, nejsme tu kvůli kochání. Takže 75% baterie, zbývající dojezd 253 km. To je celkem takové uklidňující. Ano, můžete mít větší baterii, takže větší dojezd. Já jsem si schválně vybral tuhle nejmenší, nejlevnější konfiguraci. Co se týká systému, to vás asi nic nepřekvapí, displej je opravdu veliký. Tenhle displej je sice malý, ale vzhledem k tomu, že je tu ten head-up display, který je krásně umístěný, čitelný, tak fajn. Co moc nechápu, je tenhle lesklý plast tady nahoře, kde vlastně vidíte jenom sebe, nebo teď tam vidím svoji ruku a řekl bych, že tam žádná funkce není. Možná, jestli tam není nějaká kamera, která by snímala, jestli se koukám před sebe, no ale na to tam nemusí být takhle masivní kus toho plastu. Co se týká odkladacích prostor, držáky na nápoje, tady je bezdrátové nabíjení, velké místo zde, loketní opěrce také, pod tím ještě místo, tady je tahle ta kostička na umývání displeje, no a pak je obří místo tady dole, to jste asi viděli, jsem vám to auto ukazoval z ruky, jak vypadá uvnitř, máme opravdu hodně místa, kapsy ve dveřích, na vodu, která tam je. Kam si opírám ruku, mohlo by to být měkčí. Je to sice měkčené, ale moc měkké to není. Tohle je měkký plast, tady je to taky měkké. No a tady vpravo na loket je to krásně měkké. A zkusím, jestli se dá. Tak, dá se polohovat loketní opěrka a nedá se vysunout. Tady je 90, tak můžu vyzkoušet zrychlení. Tak, zadní kola mají co dělat s adhezí. Pneumatiky jsou letní, to jsem neříkal, ale vzhledem k teplotám je to jasné. Zimní v těchto teplotách by asi prokluzovali podstatně víc a mizely by rychleji.
Tak já nastavím tempomat na 90. Krásně byl vidět šipka, že ano, auto přede mnou, držím se ho. Dobře, drží se ho. Adaptivní rekuperace funguje výborně. Když auto před vámi brzdí, zvýší se rekuperace, dokonce i před kruhovým objezdem, před křižovatkou. Paráda, takže tu můžete nechat zapnutou, jinak tu máte i pádla pod volantem. Takže můžete měnit míru rekuperace, ale já nechám Ačko. No to vypadá, že když změním míru rekuperace, takhle, úroveň 2, úroveň 3, tak brzdí opravdu hodně, dám. No ale zase se pak přepne na Ačko. Ještě to zkusím. Protože vy tu míru rekuperace nastavujete, když vlastně dáte nohu z akcelerátoru, tak teď můžu nastavit míru rekuperace. Chci brzdit víc rekuperací, ale jakmile zase přidám, tak se přepne zpátky na to Ačko, na tu automatiku. Nevím, jestli pojedu po dálnici, každopádně po dálnici jsem jel, ticho je tam také a na 120 se dostanete. Ve vyšších rychlostech už toho výkonu není přehnaně moc, i když papírově to vypadá nadějně, tak stále to není ta nejvýkonnější verze, ta je na tom podstatně lépe. Ale můžete ji mít, když chcete, můžete ji mít. Pokud ale chcete L-Rock s cenou od, tak to bude tahle motorizace. Co spotřeba? 16,8. Tak, tady klidně může předjet, mě to nevadí. Výdání mrtvé úhlu, aspoň jste ho viděli, je na dobrém místě, že je dobře vidět, že není až na vzdáleném konci zrcátka. Co se týká systému, rychlý, funkční, nebo alespoň já jsem za tu dobu, co tady chvíli jezdím, nenarazil na žádný zásek. Můžete si zobrazit i samozřejmě nabíječky, vidíte jejich výkony, to se hodí u elektromobilu, jistě. Třeba když si zapnete vyhřívání sedačky, než bych ho teď potřeboval, takhle hezky zvětší, zmenší ten obrázek a cvakne to, jak máte takový hezký pocit z toho. Je to detail, ale ty detaily tvoří ten pocit v tom autě. Tady bude na head-up display vidět zobrazení sjezdu z kruhového objezdu, což vy asi neuvidíte. No, ale krásná šipka, která mi ukazuje sjeď tudy. Takže zase akceleraci zkusím, plný plyn, nebo plyn v tomhle případě ne, ale pedál na podlaze. Můžu přepnout na sportovní režim. Rekuperace se změnila z automatické na manuální, takže já si nastavím menší. Ale reakce mi nějak bleskovější nepřijdou. Tady předjedu cyklisty. Radši trošku přidám. Cyklisté už jsou daleko, nebojte, jdu vám ukázat ostříkovače. Jen tak, kdyby to někoho zajímalo. Měl jsem tu možnost vyzkoušet ještě jednu věc, docela praktickou. Když stírají stěrače, prší, tak se rozsvítí potkávací světla. Já tady vyzkouším zrychlení z 0 na 100. Přepnu na sportovní režim. Tak. Doufám, že vidíte na displeji. Snad to bylo vidět, jestli ne, tak to bude vidět, až auto budu mít klasicky půjčené. Nevím, jestli bude dálnice. Každopádně můj názor na tohle auto vám můžu říct už teď. A můj názor je pozitivní, protože to auto je příjemné. Opravdu moc příjemně se v něm jede. Skvělé sedačky. Příjemně se mi tady sedí. Podvozek krásně filtruje nerovnosti. Není tvrdý, je spíše komfortní, ale zase ne moc. Je to takový ten německý komfort, bych to nazval. A s tím autem se jezdí
dobře i s touhle méně výkonnou variantou, s menší baterií, ale ten dojezd mi přijde dostatečný, nabíjení jsem neměl možnost vyzkoušet a reálný dojezd také ne, takže doufám, ale vycházím z toho, jak tady ubývá a jaká je spotřeba. Ano, ta spotřeba 16,8, dokázal bych si představit třeba okolo 15, třeba i 14 bych si dokázal představit, protože nejezdil jsem rozhodně nějak akčně. Jasně, teď bylo pár zrychlení, ale jinak jsem nějak akčně nejezdil. Mohla by být trochu nižší, ale to auto nemá nic na je to nějaký první kus, takže nevím, jestli se to v průběhu ještě nebude nějak řešit a vylepšovat, takže, ale hodnotím to, co mám, 16,8, mohlo by být míň. Místa je tu opravdu hodně, velký kufr, vzadu plno místa, vepředu dost místa, plno odkladacích prostor, příjemné auto a teď je tady chvíle času, takže 799 tisíc a ta výkonnější varianta 1 032 000 ve vyšší výbavě. Bude i s pohonem všech kol, zatím není a samozřejmě třeba výbava Sportline, kterou mám já, tak ta také teď v ceníku není, co jsem koukal. Koukal jsem i do konfigurátoru a tam také není. Prý tam byla, jsem od někoho zaslechl, ale teď tam není. Jsem zvědavý na ta světla, která teď nemám šanci vyzkoušet, ale měl by být zase o něco lepší. Tak bych vyzkoušel, jak fungují ještě lepší Matrix LED světla. Ale to až někdy v noci. Tady uvidíte, jak se s autem dobře zatáčí. Ten rejt je super. Takže ani takovéhle zatočení vás nerozhodí. Svítí sluníčko a prší. No. Tady vidíte, že tady je nějaká nabíječka, ale to je klasika, to určitě znáte. Takže jak bych to shrnul, příjemná jízda a příjemné a prostorné auto. Ještě se tu naskytla taková klikatá silnička. Neříkám, že je to úplně auto na zábavné svezení. Ale podvozek je dobrý, dobře zatáčí. Takže se dá opravdu příjemně svést. Já už jsem tam jel nahoru, takže já už jsem si to vyzkoušel. A říkal jsem si, že ještě teda nasadím kameru na hlavu. Ať se projedete taky takhle se mnou. Můžu zkusit sportovní režim. Dá se měnit tlačítkem? Dá se měnit tlačítkem, no tak to je paráda. Rekuperaci menší. Že má auto pohon zadních kol neznamená, že je sportovní. Ale řídí se příjemně. To rozhodně pomáhá. Je super, že bude ta čtyřkolka, kdyby někdo chtěl, protože plno lidí se té zadokolky bojí právě třeba, když jezdí na hory, tak aby vyjeli. Čtyřkolka jim dá pocit jistoty. No a tady už je zase 70, takže tady už pojedu tak v pohodě. Můžu teda zase přepnout. Jízdní režim normál. A hezky v pohodě zpátky. Dálnice už asi nebude, ale ve 120 je tu klid, ticho a viděli jste, jak auto zrychluje na 100, takže na 120 je to vlastně stejné. Jsem zvědavý, jestli se mi podaří vyzkoušet i tu silnější verzi, ale nejsem si jistý. Ono je tady docela hodně lidí a málo aut, ale jsem rád za tuhle. Tu jsem chtěl primárně, protože jsem byl zvědavý na ten základ. Podařilo se mi ještě nasednout do silnější verze, která je opravdu znatelně, citelně silnější, ale, co mě překvapilo, je i úspornější. Alespoň za mé ježdění mám spotřebu 15,2 s tímhle autem a předtím jsem jezdil s kolegou, on řídil a měli jsme spotřebu nějakých 13. A to ani s tím předchozím autem jsem nejel nějak ostře, s tímhle také ne, vlastně jízdní režim bych řekl úplně stejný a to jsem tady hned na začátku jel na dálnici.
Ale počkám na značku konec omezení a ukážu vám, jak to auto zrychluje, protože teda je to citelný rozdíl. Jasně, tak údaje tomu napovídají, že ten rozdíl bude citelný, protože je prostě velký. Na druhou stranu, už s tím předchozím autem, s tou 50, tedy s tím menším výkonem, byl problém, jak byla ráno mokrá silnice a vyjížděl jsem z vedlejší, napojoval jsem se na hlavní a přidal jsem, počkám, až domluví navigace, tak byl problém s adhezí. Už mi tady blikaly kontrolky stabilizace. Teď je sucho, takže teď je to dobré, ale kdyby bylo mokro, tak tady neříkám, že bude problém s tím, že by to auto nějak zlobilo, ale bude hodně blikat často stabilizace. Hodně blikat často. No a prostě bude často blikat stabilizace, když budete prudčeji přidávat, protože má zkrátka dost síly. Možná pojedu i na dálnici. Pojedu. No, tak aspoň ukážu dálnici. Tak. Takže napojení na dálnici. Zapnu tempomat, v autě pohoda, udržení uprostřed jízdního pruhu funguje. No a jak slyšíte, i ve 120 je tady ticho. Takže tahle výkonnější varianta má větší baterii, 85% kapacity zbývající a 455 km je zbývající dojezd. Takže větší baterie, více výkonu a nižší spotřeba. Alespoň takhle z těch prvních pár kilometrů, co jsem tady najel, s tím autem jsem jich najel 50 a ta spotřeba je 16,5, ale předtím jsem se dlouhodobě držel okolo 15, takže teď to trošku povyskočilo. I tak je ta spotřeba ale dobrá a překvapivě dobrá oproti tomu, jaká byla u toho předchozího auta. Tam byla překvapivě vyšší, tady je překvapivě nižší, takže asi takhle. Tak to už bylo opravdu všechno, takže já vám moc krát děkuju, že jste se koukli na tohle video. Budu moc rád, pokud máte odběr na YouTube, koukněte se můj Instagram a Facebook, odkazy máte tady dole a já se na vás budu těšit u dalšího auta, dalšího videa a vy se zatím mějte krásně. Tak ahoj.